u prvního videa na serveru, nevím jak se jmenuje, reality, no. A omlouvám se, že jsem si už hrál dřív, protože jsem zapomněl natáčet. Takže dneska to bude první díl. A postrádám do kde jsem tady s Lukášem. Tak, pojď na Warfree. To je epic. Dia. Berem. No, co dneska budeme dělat, jo? Asi jenom těšit. Jsi tam? Co? Jo. To je mega teď dobrý. Proč jsem si včera koupil 4 diabloky za těch peněz. Jsem měl jít na Warp dolit, jo. Teď už mám jenom kolik? 8 peněz. Málo. Možná pak se půjdem na PvPčko. A jestli tady Warp Enchant, ještě Dia. Potřeboval bych to dubové dřevo. Myslím, že VIPčko je tady na prc, protože má taky i Fly a Goodbot, myslím, ale jestli má Game Mode, tak nevím, ale a VIPčko tady vím prostě na 100%, že to je na prc. Až na to záleží, kolik to stojí. Dostala. Ano, budeš bydlet na mém parcelu, nebo budeš bydlet ve svém? Já nevím, jestli tady VIPčka mají povolko set war jako Wasabi Craft. Kamo, horší, prostě Wasabi Craft je největší pičovina na server na světě, prostě. Je kvůli reklama a už musím mi dát ban navždy. Aspoň Game Team je trošku lepší. Sice hackři, ale jako ban aspoň na 30 dnů. To navždy? To ne. To ne. Jo, a když tak můžete mi napsat do komentů, že prostě já prostě nemůžu nějak natáčet díl než 8 minut. Teda můžu, ale jako nemůžu to dát na YouTube. Prostě mi to automaticky smaže. Napíše mi to, že video je příliš dlouhý. Když mám jen 10 minut, anebo 20. To prostě nechápu. A když tak mi napište do komentů důvod. Kolik máš už dia? Jo, kolik máš dia? Tak. O, smaragdy. Prdel. Jsi prdel, ne? Ukáž krasy. To Warp Enchant, jo? Ej, na Warp Enchantu. Tady XP zdarma. Už prdel. A tady, no čekej. Jo, tady je dubový dřevo, nebo ne? Ne, to není.
Bože, Já si jdu cheater do videa. pečko. To je bedrock normál. Jsou taky kokotity, který dávají do warp doly do ty bedrocky. Nesralo mě docela, že tam nemají kámen. Jo, tam mají tam. Ale je tady trollis. Co? Je tady trollis. Je gold 8. OK. Tady sbírám ty. Já jsem debil, proč jsem vůbec koupil za takových prachů. Ne, já jsem tady pořád u warp doly. Aha. No dobře, čekaj. Ne, počkej, to se tady na warp doly strašně ty dubové dřevo se najde strašně těžce, to jsme moc nechce. Cože? Ne, já jsem u těch dubových dřeva. To je na těch šlepářskách. Ty dřeva budu strašně potřebovat. Ještě poslední řada a pak utnu. Kolik máš levu? Já 35. Halo. Kolik máš levu? Já 35. Pojď. Hej, TPA. Oh. Hej, koukej. Já nemůžu. Okay. Já můžu do tebe mlátit. Hej, zkus do mě mlátit. Halo. Hej, zkus do mě mlátit. Oh. Jo, chci si mi dal povolko. Hej. Ne, mě zabiješ. Hej, dej mi povolko. Jsme strašně laguje, když natáčím. To jsem nemusel. Tak, vezmu si chvíli, když to tak už vidím. Hej, dej povolko. Dej povol. Nemám povolko. Jo. Bez XP zdarma. A tady žádný XPčka nevidím. Co? A tady žádný XPčka na stolu nevidím. Je, tady má někdo koně, já ho jdu zabít. Mají 4 embreky. Hej, tak Co? hej, ukážeš mi, kde jsou ty XPčka. Volá. Já nemůžu zabíjet ani zombíka na cizí parcele.
Hej, tak ukáž, pojď na spawn. Ukáž mi, kde jsou ty, nevím, to chceš. Mám jít na spawn? Jo, a hlavně, kde jsou ty XPčka, že jo? Co mám dělat na spawnu? Pomoc mě, musí mi pomoct hledat. Ty vypni si tam tu hudbu, to je